Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 17, která je nadepsaná B1, a začneme prvním cvičením. Pojďme se podívat na zadání prvního cvičení a to zvládnete sami. Tak já chvilku počkám. Přečetli jste. Prohlížej, přečti, spočítej a vyber. Tak prohlížet, prohlížet bych měl v první řadě to, co mi tady ukazuje Matýsek za geometrická tělesa. Tak co je to modré? Jo, cihla na výšku. Ne. Tak to není cihla, tohle je kvádr. Já vám to tady raději napíšu. Kvádr. Tak. No a tohle pod tím, to oranžové, je pyramida. Není to pyramida. Ono to jako pyramida vypadá, ale jako geometrické těleso to nazveme jehlan. Takže já to tady zase napíšu. Jehlan. Tak, kvádr jehlan. No a tak to máme prohlížení. Prohlížeme ještě tady ten velikonoční obrázek. Tady ty. aha, oni jsou tady ta geometrická tělesa a mahlují vajíčka. No a potom budete číst, a já si myslím, že tohle přečtete samostatně, no a vyberete ten správný počet těch geometrických těles, Při, připomeneme si kvádru a jehlanu, které se na obrázku nacházejí. Tak přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak jdem na to. Četli jste. Kolik je tu jehlanů? Jehlanů. Takže jste počítali jehlany. Takové. Tady je jeden. Tady je druhý. Tady je třetí. Tak a vybrali jste políčko s trojkou. Tak u ní jste udělali křížek. A potom druhá věta. Kolik je tu Kvádru, Tak kvádrů. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Takže zase jste vybrali políčko u čtyřky. Tak podíváme se na řešení. Aha, taky mají vybranou trojku a čtyřku. Bezvadný. Tak, nebylo těžké, ale já bych ještě pokračoval. My už jsme nějaká geometrická tělesa Měli, že jo, jedno, to jste říkali, že to je kostička, ale ono se to správně nazývá krychlé. Má ze všech šesti stran, jsou tam čtverce, takže krychle se to jmenovalo, nebo jmenuje. Krychle. No a potom ještě, čemu jste říkali, kulička. Tak to není kulička, ale když to pojmenujeme správně, tak se to nazývá koule. Koule. Tak nyní už známe čtyři geometrická tělesa. Dnes jsme se seznámili s kvádrem, kvádr a jehlanem, jehlan, a už od minule známe krychly, krychle a kouly. Tak fajn. A už toho umíme docela dost?